Jdeme dovnitř. Koně mám nechat tu asi jo, že? Další vodítko, ona furt s těma vodit. Oh, shit. Maria. Tak ty pěkně trapné, ale. Co mám dělat? Mám klikat na ty stejné věci. Ježiš, to je toto! To nesnaším úplně. No. Ale to je easy úplně strašně. Jo? Jo, já už to mám. Já ne. No mám klobouk nějaký. A kolik jich mám odstranit? Všechny? Jo. To si až prdel, to nejde. No ne, je to málo. Mně zůstal jeden. Tři? Dobře. Dobré, mám to, klobouk, gotové. A co s kloboukem jako? Já furt nevím, co se jako absolutně... A jak kde má ty plavecké brýle? Proč má ty plavecké brýle? Jo, to je mobil. Jo, to je proč má ty brýle v ruce, ne? Po ta pěťka. Našla jsem klobouk s barevnou tuškou. To vypadá jako vodička. Proč ta Tereza jako... Počkej, počkej, co teď? Jo, toho koně asi, že? Ta Tereza je nějaká moc chytrá, všechno ví. Co komenty nečtou, prej milu, jak ten kámen je velký asi jako hrášek a přitom odtlačí velké kameny. Jo no. Takže komenty nečtou, očivně tu hru moc žerou, tak si mějte kouknu se za hoďku, jestli náhodou nebude mafia nebo aspoň Black Black. Tak nejde čas na komenty, je to, všechno je moc chaotické. No počkej, kam jedeš teďka? No teď se vlevo něco otevřelo zas. Tak to jsem si nevšiml. Ne, vyjeď normálně zase zpátky prostě a vlevo je ten. Jo. No. A laguje se to nebo seka se to teda, nebo co to bylo za fil? To ty veverky tady ve TF. Jo, tady se... Koč! Myslím, že na tom stromu jabka. Mohli bychom je sestřelit prakem. Hej. Kde máš jabka? Jak chci sestřelit, no na zemi jsou, ale já nevím, čím mám sestoupit. Jo, aha. Já nemusím, aha. Já nemusím. Nebudu střelit prakem nic. Jo, sestřel jabka, vole, že to je úplně easy. A pytel tu máš, vole. To ti ukazuje ta... Já už jsem to nechal tam. Já jsem v městě nějaký. Hej, ty vole, počkej na mě a ty jabka nic musím sestřelit. To není jenom tak, vole. To je nějaký westernový městečko tady. A jsou tady tři baráky asi. No, už tam jedu. Už to mám. Úplně easy. To je skill. A proč jsi nevzala ty jabka z té země? No, kuň to nechce očividně. Jak to spolknu úplně, celé jabko úplně, ani nepokousal. Nic, jedu. Nejdu zpátky nahoru? Počkej. Městečko, jasné, dobře, jedu. No ty vole. No já už jsem v tom městečku. Jo, já taky už tu jsem. Ty vole, hej. A proč tu nikdo není? Jsou tu lidi nějací? To je jasně kdo. To je město duchu. To je ale krásné město. To je krásné město. Ten zvuk úplně tady. Jo no, jak úplně. Tady jenom chybí to, víš jak je vždycky v těch westernových filmech, jak se vždycky převaluje. Hej, šel jsem rovně? No, taky jsem. Nějaký obchod, vole, s chlebama. Ztracená kuřátka. No. Kuře tu je, kuře. A oni jsou ztracené ty kuřátka. No vidím, ty jsou ztraceni, no. Běž, vole. Co je? Aha, aniž kuřátko do ohrady. Já jsem ho zašlapl, jako nevadí to? Běž. Hej, ty vole. Nice. Běž. To se debilně ovládá. Nice, double kill. Běž. Tam to. A proč to dělala? Pojďme dovnitř. Ona by tam jako jinak nešla, kdyby nenahnala kuřátka. Dobrý den. Takže dobrý den. Chtěla bych ty hodnici přivést tenhle víkend. Co to je nahoře tam za meloun, vole, nebo cuketa úplně? Ježišmarja, to mi chybělo zas. Ono úplně random přijde. Oh, shit. Hej, tak to je pěkně blbá hra. Moment, a co se děje? Ono to troli. No ty vole. Tak se mi to líbí. To musíš přemýšlet do toho úplně dopředu. Co? No však právě, nevím říkat, co mi tady spadlo. No. No, já v tom začínám mi trošičku bordel, ale... To je dýně, nebo co to kurva je tamto? Ej, nevím, já jsem myslel, že to je jabko, ale... No tamto vpravo... No jasné, to je... Co řekla? Pěkné? To je úplně easy, vole. Ej, kamo, to je úplně hard, ale... Ale ani hovno, vole, si to dávám úplně v klidu. Co se stane, když to dáš do špatného kontejneru? Špatně jsem to dal! Ne, počkej, co to bylo? Ne, dobré. Toto taky. A kdy bude konec, ale? Já nevím, furt to jede. Dva. Hvězdička, jasné. Jo, dobré. A jist, mám pytel zase. Já už mám dva... Jak to jsi to udělal tak rychle, voli, si řekl, že to je hard. Já jsem klikal random. Já si myslím, že očividně tady úplně jedno, jak to klikáš, nebo co děláš prostě. Ještě furt bude dobrá práce. Ne, tam jsem to nechtěl. No, nevadí. Dobrý pokus? Teď jsem to dal špatně. Dobrá práce. No, mám pytel tež. Nejlepší je, že na celém Barbie světě je asi pět lidí, ne asi. Jo, no.
Proč tu nikdo není? Tak, je to jenom všechno tady ta... hotovo a připraveno k naložení na nákladák. Jaký nákladák? Nemohla bych ti také s něčím pomoct? Eurotruck Simulator. Brian je prisi v polovině hry už. Kam to je výzva? To dohrajem. Vlastně ano, viděla jsem koně s jezdcem. No počkej, co to je? Já jsem neposlouchal, co mám dělat. Já taky ne, ale... Něco se... Kamo, šatek! Nejfake! Počkej, když se podíváš, tak tady ty baráky, oni to je za barikádou, tam se nemáš. Já jsem furt, vole, v tom, v kascéně, tam Nejfake, vole, tam úřadoval zase s šátkem. Já čekám na tebe tady. No, já taky jsem tu. Co jdem do těch baraků, je to? Ne, že se tam nedá dostat, že ty za barikádou. Jo, no, a jak tam ty lidi chodí, jako přes ty křaky? No právě. Počkej, ale tady je něco, tady se dá... Obchod se starožitnostmi. Běž tam, jak jsou ty hodiny? Tak jo. Jdu tam. Ježíš, ty co zase chceš? Ahoj, můžu s něčím pomoct? No. Zdravím, doufám, že ano. Arcipitel. Vlastně je to kůň. Proč jsi krabala na prdeli teď? A teďka držku otevřenou. Před několika málo hodinami. Jezdec potřebuje... Jako to otevřenou držku. Jo no. Večera karoubí, jo. Můžu se na ty hodinky podívat. No, ukaž ty hodinky. Jsou tam v té šperkovnici. Pamatuju si, že na nich byla srdíčka. Jestli chceš... No, zas bude hledat ty vole nějaké hodinky zasrané. Dívej se na to. Pokusme se rozstřídit no. Tyhle šperky. Třeba potom najdeme ty... No, srdíčka ty tam byly. Ty to samé, ne? Ježišmarja. To je zas to, co jsme dělali předtím. To je úplně jednoduché. Naklikáš něco a hotové. No, ještě tam budem klikáš. Jo, no. Co? To se jí líbí. Hej, líbí se jí to. Očividně. Nice. Hej, možná teďka mi nezbyl, jo, jeden mi zbyl, no nevadí. Aha, dostal jsem pytel. Jak se otvírají srdíčka? Hej, co je s tím pytlem? Nevím, teda, ty pytle musíme nějak pořešit taky, to tam furt dostáváme achievementy a... Víc otevřený svět než tady GTA. Jo no, tady vidíš... Počkej, já jsem slyšel, co on dělá. Já taky ne, jak to mám dát? Jakože... Jo, že ty srdíčka k sobě to musíš dát nějak. Ne, to musíš dát tak, až tam se objeví hvězdičky, tak je to dobře. No však, jo. No, já jsem to otevřel. Hej, to je úplně záhada. MS. Terezo, co je MS? Terez další vodítko. Co je MS? Co to může být za vodítko? Tereza ti přímo řekne, co to je. Mother sucker. Které patřily někomu, kdo je vyměnil za nové opratě. Uvnitř hodinek jsem našla něčí iniciály. Ale totální zmatek, totální bordel. Důležité vodítko. Mohlo by nás zavést k osobě, která vedla štístko. Porozhlédnu se tady a zjistím, jestli někdo ze závodníků nemá stejné iniciály. Jo no, hej, a teďka opět dojebem nějakého MS. Že proč se mi zdá, že vývojáři jsou kapku nacisti, modro jaká blonska, musí vždycky napravit kokotiny, které udělali jeden tomu vlastní přátelé. Jo no, ta hra je trošičku divná, no, trošičku víc. Nemám koně! Kámo! Jakého koně? Ne, koň, proč ty koně nejsou v ohradě? Ne, dobré, já jsem... Tam, no, já už jdu pryč. Já taky si beru a... Kam jdem? Tady, no, pryč zase jedu s tam. A není tady náhodou to? Nedá se tu doma nějak projet? Nedá. Není tam achievement. Jaký obchod s květinami? Hej, mě něco říkala obchod s květinami, že se mám jít podívat. Tak to jsem neposlouchal, to jsem neřekl. Já jsem jel, jak byl ten obchod s těma kokotinama, ten penny market, tak zatím obchod s květinami, kamo. Asi. Kde jsem zase? Ne, dobré. No, kde jsi ty? Já jsem vyjel s tam, ale tak já jdu, teď jedu do hajzlu, už odsud, už mě to tu nebaví, v tomhle městečku jsou všichni voleňaci vymetení. Jedem. Hranolko, nebo jak se jmenuješ. Karamelka. Budu ti říkat hranolko prostě. No. Tam jsme byli, ale počkej, ale to se vracíme úplně někam špatně, ne? Já nevím. To se vrací špatky kolem těch jablek, vole, tak a to... Tak počkej, tam něco musí být v tom městě, ne? No teď jo, tak ti říkám, pojď... Možná bychom se měli obrátit. No, možná bychom se měli obrátit, vole, řekl. Ježíš! Brian, nice. Musíš se vrátit zpátky do toho města prostě. Tam něco, kurva, něco říkala s květinami. Ti říkám. Ještě, já vím přesně, kde máme něco udělat. Co? Ej, uvaž tam toho koně? Tam jsou květiny, vole, květináčky. No však, uvaž toho koně a běž tam pak to, počkej. Jdu. Ale ty jsi tam byl za tím obchodem. No já nevím, kde jsi, ale tady vidím květináčky, tak tam jdu. Odchod s květinami, no. To zase bude úplně ten stejný puzzle, ne? Zase to tvořená hudba. Jo no.
Co to zase je za borku, kurva? Mám palčáky na ruce. Nějaké informace. Jo. Moje kamarádka se účastní celostátního šampionátu v koňských závodech, ale chybí jí kůň. Je, tak a to je prekerka, no. Já už to ale jako pobírám ten příběh, jako fakt to by se jako složitý příběh. Složitá zapletka. I ty náušnice, vole, co to je? Ale sama ji nedokončím včas. Nechtěla bys mi trochu pomoct. Je mi rozhodně, a víš, jo, no úplně, čuráka do huby. A to tež, vole. A něco nějací úplně nadržení. Tak, nejdříve musíme uspořádat tyhle květiny. Ježišmarja. Vypadají stejně, ale jsou mezi nimi drobné rozdíly. Ke každé květince se hodí jen vypadáč. Ježišmarja, tak na... No, ne, to vole. Dobrý pokus, ale nepovedlo se. Jak se nepovedlo? Modrá. Jde, tyhle dvě kytičky nejsou stejné. Jak to, že nejsou stejné? Klikej nějak random ty kytky. Asi jo. Ježišmarja, já jsem klikl z toho prvěžní. To jsme dopadli. Ne, já jsem to dal zpět! Sakra, vole, to jsem asi posral. Počkej, zpátky. To zase mi řekne tady tu kokotinu, ne? Nejdříve musíme uspořádat dobrý. No počkej, já jsem klikl pryč, mi to vyhodilo z toho. No já jsem taky právě klikl pryč. Dobré. A teď to nepoznat, ne? Já nevím, já teď klikám vždycky na jednu kytku a k ní přirazu další. No. Já random klikám, vole, úplně všude. Jejda, ale dávám to. Nice. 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 Úplně luxusně, já jsem prostě random klikal a hotové. No, skvělá to. Práce. Položíš ty kytice na příslušná místa na stupních vítězů. Kámo, to je ten věnec, vole, to se dává těm, ne? Koňům, koňám. Nebo ne? Co to zase? Zase něco chce. A furt něco chce, ale to je úplně Afrika tady, vole. Tento Evropa. Ale dávám si to. Kámo, a ty jsi jak na tom? No já tady stavím ty kytky. Já, chybí mi kytky! Aha. Dobré. No, už já už to mám, tež. Prosím tě, to je úplně easy. Co zkoušíš na mě, hro? Nějaký pytel. Ty pytle, kamo, tam něco s těma pytlama. To je úplně jak ten, jak jsme hrali s Flaganem a s Vojtikem, ty pytle. Na Silvestra. Víš, když o tom tak přemýšlím. Můj kamarád venku viděl přivázaného, krásného, černého. No jednou, jak jsme pomohli, tak viděl krásného, černého. No. Jo, no, krásného, černého, bo to by... To by šlo, vole. Moc krát vám děkuju, že jste mi pomohli. Tak ho našla nebo co už? Hej, mi se chce chcát už s vás, holky. Ale všimli jste si? Hej, ne nacistická hra, to je úplně feministická hra, protože tady nejsou žádní kluci. Jo, tam byl jeden akorát a ten byl nějaký, tomu bylo blbě, takže... Nic tady, a bez tak, ten kdo ukradl štiska, tak byl ten nějaký typek. A nebo to ukradla Tereza, kamo, a teďka nás trolí úplně. Bez tak. A počkej, co máme dělat teďka? Jeď za to, jak je ten penny market, tak za penny jo, market. Jo, to tam je brána, to jo. A proč ta brána není v ohradě? Tu nic není, jo. Kam teď? To je nějaká řeka zas nebo co? No počkej, útes. Já tam ještě nejsem. Já tež ne. Já tam jedu teprv. To bude nějaký útes s vodou. Že jo. Kamo, farmář! Farmář hledá ženu. Počkej, tam ještě nejsem, ale... Kamo, ten má dost! On vypadá jak ten, úplně ten beda travníček, vole. WTF. Tak co je, dobrý den. Takže dobrý den, a co máš za problém, prosím tě zase? Tady loď, vole, máš tam díru v té lodi. Neříkám nic. Promiňte? Ahoj, děši. Takový peďák, ty vole. Potřeboval bych se dostat tamhle do těch pustých zahrad. Úplně no, uchyl. Mohl bych tě dostat přes řeku, ale most je rozbitý. Dostaneš se pak na druhou stranu. Pedo, ale úplně luxusní. A zase držka otevřená. Něco ti tam věde a... A co mám chytat? Ten dubbing, bože. Jo, jasné, už to chápu, už to pobírám. Jaké žáby? Kámo, máš si dávat pozor na žáby. Kámo, tam jsou žáby, bacha, vole. To není prdel. To není prdel. To vůbec ne. Kláda! To taky není prdel. Už to mám ale. Hej, ta žába, vole. Co kdybych chytil tu žábu? Co se stalo? Ne, bacha, žába! Když jsem to měl už. Jejda, chytil jsem žábu jednu. Nevadí. Proletěla se. Ten je šťastný, vole, zmrt. Našla si všech 8 kousů. Teď uvidíme, jestli dokážeš dát na správná místa. Já už to mám. Já tež. Ne, zas budu stravovat most. Všechny potřebné kousky dřeva, můžeme ucpat díru. A proč tam vyhazuje tak ty žáby úplně? Hej. Kámo, já ucpávám díru, vole. Myslím, že tenhle kousek se sem nehodí. Jak nehodí, vole? Teď to vidím, jak se tu krásně hodí. Dobře.
Ty vole, Tetris, vole, hadra. Myslím, že tenhle kousek no, se to je v prdeli. Myslím, že tenhle kousek se sem nehodí. Zkus jiné místo. Kamo, hej, to nechceš. Kousek se sem nehodí. Zkus jiné. Myslím, že tenhle kousek. Hej, ještě řekni to jednou, ty vole. A jak nehodí, vole? No a kde se hodí? No to mi taky zajímalo. Co to do prdele zase je? Kousek se sem nehodí. Zkus jiné místo. Perfekt. Nice. Tak dál. Myslím, že ne. Tenhle kousek se sem nehodí. Zkus jiné místo. Kamo, já jsem úplně zmatený, ale totálně. Pěkné. Pěkné, dobré. Hej, ono je úplně... Že? Úplně... Jo, tady, myslím, aha. Že tenhle kousek se sem nehodí. Ještě trochu! Ještě trochu! Ještě trochu. Ještě trochu, já už to mám. Pytel zase, jo, plný ne. Pytel plný nesmyslu. Další jsme dostali. A už poměrně no, nechtějí, prosím tě. Bez tebe bych ten most nikdy nespravil. No, protože žlama, vole. Musí přijít blondýna, ty vole, ještě. Šťastnou cestu. Aby ti to... No, šťastnou cestu.